No, sorry, tady levá. Viď? Akorát tady to je prudký. Jako hodně prudký. Je mi to jasný. Tady bacha na hlavu. Neuraž si lepku, vole. Teď jsem už neměl kam prohnout tělo. Víš? To je dobrá protahovačka. A je to široký, jo, bacha. Teda široký. Úzký jsem chtěl říct. To jsem debil. Jo, jo.